Nacházíme se v německém Mačemberku, jedeme tady úplně poprvé. Máme tady víc těch premiér, bohužel po minulém závodu v Přerovu, kde nám totálně zlikvidovali náš vůz, jsme museli během 14 dnů postavit vlastně úplně nové auto. A seznamu se jak ztratí, tak s novým autem. Trať bude zřejmě dobrá, je celkem rychlá, což já mám rád. Dolní zatáčce je trošku rozbitá, ale to věřím, že pořadatelé napraví. No a budeme se snažit tak, jak Bůh chce, dosáhnout co nejlepšího výsledku a co nejvíce získaných bodů do celkového pořadí.